Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Free Time Games, byli 3TG a dneska se podíváme na jednu absolutně úžasnou to hru jménem Game Dev Tycoon, což je jedna z mých absolutně oblíbených indie her vůbec. A tohle je absolutně super hra, ve které vlastně vytváříme hry, ve které máme vlastní společnost, která vytváří hry. Začínáme úplně od začátku, až se prostupneme, až se nakonec dostaneme na takovou úplně 3Ačkovou prostě videohrní společnost. A je to podle mě absolutně super hra. Ona rozhodně teda není nová, už je myslím nějakých 9 let stará, ale je to podle mě absolutně klasika a já tuhle tu absolutně miluju. Mám na ní nahrané spoustu hodin a řekl jsem si, že je absolutně absurdní, že jsem na ní ještě nikdy žádné video nenatočil, tak se to pokusím tak nějak napravit. A ano, tak já teda začnu normálně tím, že si uděláme novou hru teda. Samozřejmě nám to tady bude říkat, že si máme prostě začít společnost, blablabla. Samozřejmě ano, musíme pojmenovat společnost. Tak, já jsem uvažoval, že by byl něco Galgansoft nebo tak, ale já jsem si řekl, že prostě budeme 3TG Studios. Jako pověd jsem myslel studio, ale to je takové, no jo, tak budeme 3TG studio, prostě, tak budu se jmenovat Galgan samozřejmě, Galgan, tak a já si dám náhodně, třeba, hele, třeba tenhle ten typek budem, to co mi celkem líbí, ale já bych tomu mohl změnit třeba vlasy nebo tak, ale tady nikdo nemá takové normální vlasy, tohle to je asi nejblíž tomu, co mám já, ale to absolutně ne, hele, budeme, počkej, mi se líbí ten, no to není, nevím, jak se tomu úžasu říká, ale vypadá hezky. Tak budu tohle třeba. Tak ano, můžeme si přistupnit typy, takže já budu chtít rozhodně typy a musíme si to přepsat nějakou pozici, třeba tady, protože proč ne? Tak, založili jsme svoji vlastní společnost, bla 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 bla. Jasně, ano, chápu, ale vím, jak se to hraje, hro. Achievement jsme dostali, super. Paráda. Tak, vytvoříme novou hru. Tak jo, hele, tutoriál, díky kamo, fakt nechcu. Tak, uděláme si první hru, tak podíváme si, co můžeme vybrat. O, ne, tady už jsou obrázky, to tady nebylo. Jak jsem to hrál posledně, ty brďo, huste. Takže, hele, počkat, podíváme se nejde, co máme za žánr. Můžeme hrát strategii, simulator RPG, OK. Tak hele, co kdybychom dali, uděláme Farmville, třeba, já se dívám, že tady, ne, uděláme něco akční, začneme superhrdinové a bude to nějaká prostě akční něco. Uděláme akční hru se superhrdinama. Bude se to jmenovat Super Hero Ultraman. Takhle. Přesně. Super. Jsem překvapený, že se tam vlezlo. A můžeme si vybrat na jakou vlastně tuto konzoli, ne, platformu, tak to uděláme, máme tady dvě, G64, což si, jestli se nepletu, je Commodore a normálně na počítač. A jak se můžeme podívat, tak my tady máme vlastně jakési ty, tohle jsou vlastně ty typy, které jsem si zpřístupnil, což vlastně z minulé toho, jak když jsem minule hrál tuhletu hru, tak jsem zjistil, že prostě na tenhle ten, na toho Commodora jsou dobré akce a tady na PCčko jsou taky dobré akce, ale Adventura nebo Simulator by byly lepší třeba. Jo, takže každopádně dáme si třeba, já nevím, tenhle ten má větší, je to dražší, ale má větší podíl trhu, takže si to dáme na ten Commodora, protože proč ne? A budeme pokračovat, tak. Můžeme si vybrat, jestli to bude textovka, nebo už tady máme 2D grafiku, jo? Tak dáme 2D grafiku, protože přece jenom jako, protože bychom to dělali jako textovku, že když to je akční hra, to by nedávalo moc smysl, takže zahájíme vývoj. Tak, a my tady ten můj pán. Hele, přestaň tutoriále, nechci. OK. Víš informace o jednotlivých procích. Já vím, jak se to hraje. Ticho buď. Já vím. Jo, ježiši Kriste, to je žruza. Jako bych tu hru nikdy nehrál, ne? OK, tak. A teďka si můžeme vybrat vlastně, jak moc se budeme soustředit na jednotlivé prvky toho herního vývoje. Takže, a já už tady mám něco, co mi vlastně říká z té minulé hry, že jsem zjistil, že engine by měl být celkem důležitý u té vlastně herní, u tohoto žánru a příběh a úkoly můžou být celkem slabší, což jako dává to smysl, je to akční hra, já si to představuji, že to bude nějaká prostě plošinovka, kde budeme prostě skákat a mlátit lidi, jo, taková ta úplně klasická retro, prostě nějakou Megaman třeba, jo, nebo jako moje super úžasná hra, ne moje teda, ale jedna z mých oblíbených indie her, Gunman Clive, jo, nějaká taková prostě jednoduše běháme, skáčeme, střílíme. Takže příběhy tam víceméně nemusí být skoro žádný. Hratelnost já bych ji trošku zvednul. A engine, aby to prostě bylo plynulé. Jo, ten engine vlastně ovlivní, teda aspoň takhle si to představuju, že ten engine
ovlivní, jak moc plynule se ta hra bude hrát, hratelnost, prostě jak bude, kolik budeme mít těch různých možností, co dělat, a příběh, samozřejmě příběh, který nepotřebujeme skoro vůbec. Tak, tohle se mi s tím celkem spokojený, on teďka ten můj pan, když se přestane škrábat na hlavě, děkuju mnohokrát, začne teda vytvářet tady soustředit ten invoj, engine, jasně, on mi to tady do mě furt kecá, a já nevím, co mluvím totiž, já to chápu, děkuju mnohokrát. Tak, jo, a už nám tady skáče kolečka, jo, vidíme, že tam máme také 4 bugy, ok, dobré, tak musíme pokračovat dále. Takže, umělá inteligence, design a dialogy, tak dialogy tím, že se nesoustředíme na příběhskou vůbec, takže můžeme dát dialogy úplně minimálně. Že jo, a teďka design úrovní a umělá inteligence. Ono mi to říká, že umělá inteligence by měla být výš než design úrovní. Já ti nevím, hro. Já bych to dal, no ok, budu ti věřit, ale jenom trochu. Jo, protože jako podle mě ten level design je hodně důležitý u akční hry. Možná víc než umělá inteligence, ale to možná ta hra představuje jinak. Nevadí. Zkusíme to takhle třeba. Bude pokračovat a on bude zase dělat kolečka. A jak se můžete vidět, tak tady mám vlastně skáču do designu, do technologie, dokonce nějaký ten výzkup. On se zase škrábal na hlavě, to je úplně bastard toto. Tak a skáču nám tam samozřejmě i nějaké bugy, které budeme potom muset... Přestaň se škrábat na hlavě a pracuj, kámo. Děkuji mnohokrát. Tak. Jo, jasně, chápu. Dobré, děkuji mnohokrát, drž hubu. Tak, můžeme tomu samozřejmě, kdybych mohl, kdybych chtěl a ušetřit na tom, tak můžu třeba tady tyhle ty zvuky. Jo, že budeme mít hru bez zvuku, což je ale blbost, proč bych to jako dělal, budeme samozřejmě chtít zvuky, že? Tak, a máme grafiku a zvuk a design světa. Já nevím, jako evidentně u toho, jako víme, že by to mělo být minus, jo, že toho by mělo být slabší. Ne o moc, podle mě, ale trošku slabší. Takže to dáme slabší a budeme se soustředit víc na tu grafiku a zvuky, což mě teda nedává úplně moc smysl, aby se soustředil spíš na ten design světa, ale tak budíš, že jo. OK, dobré, grafiku hodně, dáme grafiku úplně na max, zvuky celkem taky dobré a ten design trošku slabší. Ačkoliv já teda s tím nesouhlasím, ale budíš, to mi ta hra říká, takže předchozí Galgan z minulých pokusů, když tu hru hrál, tak zjistil, že tohle je nejlepší možnost, takže takhle to budeme dělat prostě. Tak, a teďka. Ano, já vím, děkuju, hro, nechci. Drž hubu. Tak, teď už bych to mohl dokončit. Ale máme tam spoustu chyb a to já se nejdřív musím zbavit. A jak vidíte, tak tady pan můj Galgan ještě furt háže nějaké ty kolečka, že občas tam ještě něco přeskočí. Tak teďka vytvořil další chybu a už je spravil. Tak teďka už bychom to mohli dokončit. Já ještě chvilku počkám, ale ona si nic nevymyslí. Akorát tam skočila další chyba. OK, dvě chyby. Tak kámo, rychle oprav, dobré. OK, já to zveřejním, než tam dá naskočit další bugy, protože to je úplně dobré. Tak, super, můžeme si spotnit. A zkušenosti, jo, kolečka, blablabla, super. OK, nová kombinace, nové téma, ale to jsme ještě evidentně nikdy neměli, tak jsme dostali novou zkušenost. Nevím, jestli to platí pro celkovou hru, nebo jenom tady, to asi spíš jenom tady. Tak, a můžeme prostě vyhodit. Mohl bych ji zahodit, tím získám jenom ty zkušenosti, ale tak proč bych to dělal, já potřebuji prachy, ne? Já už mám jenom 3K, já už mám jenom $3000. OK, začínali jsme se 70, to není dobré. Takže, vydej tu hru, rychle. Ano. Tak, a vyskočí nám recenze na to za chvilku. Tak, hele, recenze, tak co jsem zvědav, jo? Nejdůležitější věc. Oh! 7, dobré, viděl jsem i tu 10. Pojď sem, pojď, aspoň 7. 5, co? 6? Tak to myslím, že lepší. Hele, tam ta 10 byla hodně. Pojď, 5, si děláš srandu, ne? Pojď, aspoň tu 6 mi tam dej, 5, jo, to tak hezky to začalo, dobré, tak nic moc, tak ta hra byla jakože OK, ale nebylo to úplně hrozné, jasně, bla, já vím, tak, co budeme chtít rozhodně udělat, vygenerovat zprávu o hře, protože si můžeme zjistit, jaká ta naše 5,77, 75, nic moc, ale uděláme si na to, držte hubu, tak, děkuji mnohokrát, tak, teďka získáme nějaké ty výzkumné body, a zároveň zjistíme, já ten tutoriál tak nenávidím, nechci to. OK, jsme 59, prodali jsme 4000 kusů, to není špatné, získali jsme zatím 30 000. Drž hubu! Tak ano, fanoušky, máme, super. Tak, prodává se nám ta hra celkem hezky. A no to furt bude kecat, to je normálně nechutné, ono to nenechá mluvit. Tak, už máme nějaké prachy. Hele, jasně, že mám prodejní rekord, že to první hra, kterou jsem kdy udělal, ne asi. Ježiši Kriste. OK, můžu se podívat na zprávu o hře? Nemůžu, já jsem ji zaklikl. Dobré, já jsem to zavřel, OK, nevadí. Tak, můžeme něco vyzkoumat, já si něco vyzkoumám. Já vím, že je výzkum důležitý. Děkuji tutoriále, ty brďo.
Tak. Máme 22 výzkumu. Mohl bych si vyzkoumat nové téma? Já nebudu vyzkoumat. Proč bych to pitval, ne? Uděláme si novou hru. Tak, novou hru si vytvoříme. Tak, jsem se rozhodl. Tak, žánr. Nebo ne, žánr ne. Podívám se na téma. Co tady máme? Abych udělal nějaký ten farmářský simulátor. A nevím, jestli simulátor nebo strategii. Jako ono by to asi chtělo spíš simulátor než strategii, že? Nebo víte co, uděláme nějakou textovku. Uděláme nějakou vyloženě vlkodlačí adventuru. Textovou. Kde to tady vidím? Adventura je lepší na PCčko. Nevím, jak je na Commodora, ale na PCčko je určitě dobrá. Jako no, to je taky více méně počítač, takže kdo ví. A to bude nějaká vlkodlačí adventura, tak to bude Byte Fighter. Bite figo to. Samozřejmě. Protože co, já nevím. Proč ne, že jo, to všichni známe. Tak, dáme si Byte Fight, bude to textovka, což sedí. A zahájíme vývoj. Tím pádem ušetříme. A uvidíme, a se to někomu nebude líbit, absolutně nikomu se to nebude líbit ta hra, ale proč ne, že jo, tak dáme tomu hodně příběh, protože to je textovka samozřejmě, hratelnost, engine můžeme úplně kašlat, hodně příběh, chceme hlavně příběh, to ostatní není až tak důležité, tak, dělej kolečka kámo a neškravi se na hlavě, protože to minule nedopadlo dobře. Mezitím se Super Hero Ultraman furt ještě prodává, což je super, a tak, dialogy samozřejmě, teďka děláme úplně jiný typ her, takže musíme se soustředit právě na jiné věci, takže můžeme víceméně umělá inteligence v textovce absolutně nepodstatná, zatímco dialogy jsou hodně dobré, takže tohoto přesně uděláme. Jo, ono tam u toho je otazník, takže ono to je, jakože ta hra s tím není dostatečně jistá, protože jsem evidentně toho nedělal dost, takže nevím. Nejší studio je stabilně nejprodávanějším konkurentem. OK, tak jsem měl to udělat na Commodore, ale to už je jedno. Tak, pokračujeme dál. Tak, design světa úrovní, rozhodně hodně velký. Grafika vzhledem k tomu, že je textová, tak tam asi toho moc neuděláme. A zvuky tak nějak plus minus. OK, tak třeba. Jo, je to textovka, já nevím, jak to tam má jako na té grafice udělat. Ale dáme to takhle. Důležité, budeme se soustředit na design světa, který je velice důležitý. Tak, hele, už tam máme, už to můžeme dokončit. Ta technologie tam teda moc není. OK, dokončíme to. Nebudeme plýtvat časem, prostě to dokončíme. Tak, to bude příšerná hra. Nový rekord, juhu. Nová kombinace, super, vydat hru. Je to textovka, takže to právě pro mě nebude mít moc peněz. Nevěřím tomu, že by to skoro dopadlo dobře. Nevím, proč jsem se vůbec snažil, jako. Jo, jsou tam samé jedničky. Co mi to napadlo? Hele, já mám otázku, jo. Proč jsem tohleto dělal? Byl to dobrý nápad? Já si myslím, že to nebyl dobrý nápad. O to se tady snažím, já potřebuji vydělávat peníze a ne tady dělat čtyřkové hry. OK, 4,25. To je jako, to nevím, co jsem se snažil, OK. Hele, Galgane, řekni mi, co si o tom myslíš a jak moc blbý nápad to byl. Jo, ukončení prodeje. Hele, Super Hero Ultramanu se přestal prodávat. No a Byte Fight v první měsíc to bylo nějakých 2000 necelé. Oproti tomu vlastně Super Herovi, který měl podstatně víc. To je úplně něco jiného. Tak, novinky na platformě. Nintendo, samozřejmě, bude super. OK, chápu. Jo, pochybuji o tom, že to bude dobrý, to jsou blbečkové. Tak, vlkodlací agentura, dobrá kombinace, položka dialogy zřejmě velice důležitá. To už jsem věděl! Tak, jako, to jsem věděl! No dobré, podívám se, jestli se nám odemknul nějaký nový výzkum, neodemknul. Tak nebudeme nic zkoumat, ne? Podíváme si novou hru, tentokrát nějakou dobrou, Galgane, prosím, jo? Tak, hele, uděláme si, co tam máme? To takhle, jako, OK, dáme si ten Farmville, prostě uděláme nějakou farmářskou simulátor a bude to, simulátor je dobrý na to, je na, já nevím, jak to je na ten Commodore, ale hele, je to počítač, tak taky tam bude dobrý počítač, ne, simulátor, já si myslím, že jo, a bude to, cvaně, jak se to bude jmenovat, já bych mohl to nějak sparodovat nějakou jinou hru, ale já se pokusím, to bude, to budou vidle, a lopaty, to budeme jmenovat, vidle a lopaty, tak, super, dobrý, tento, rozhodně to uděláme 2D grafiku a zahájíme vývoj, tak, zatím nic moc, dobré, takže hratelnost, příběh samozřejmě u simulátoru prakticky nepotřebný, bych řekl, nebo ne nepotřebný, ale nemusí tam být moc, jakože vyloženě moc, tak, hratelnost hodně a engine, nevím, proč by měl být engine méně než hratelnost, ale asi jo, budeme to uvěřit, to ještě trošku ubereme, myslím, že to se mi líbí celkem.
Já bych se možná neměl soustředit na to, co mi ta hra říká, a měl bych to prostě hrát tak, jak si myslím. Což možná budu víceméně dělat, protože tady furt jsou otazníky, ono to furt možná není pravda, jo. Umělá jako dialogy rozhodně úplně nic, jo, to je jasné. Design úrovně a umělá inteligence v simulátoru. Já nevím, ona si ta hra pod tím pojmem umělá inteligence může představovat něco jiného, jo, než já. Já tomu nebudu věřit, budu se řídit sám sebou a udělám to takhle. Podle mě to je lepší. Tak. Jako něco těm dialogům musíme dát, jo, samozřejmě. Tak. Hele, byl bych rád, kdyby se mi to povedlo nějak dělat, to dvě ty osmičkové husté. Tak samozřejmě zvuky a design světa nízký, to je jasné, grafika hodně, zvuky dobré. Já myslím, že takhle nebudeme to nějak podceňovat. Děláme to takhle. Tak, jdeme na to. Tak, přidávaj tam ty kolečka. Toho výzkumu dostáváme fakt hodně, takže budeme si moc něco potom vyzkoumat. Nějaký ten engine, což by rozhodně pomohlo. Tak musíme ještě opravit ty chyby, toho designu tam není moc. Toho designu tam není moc, ale máme dost technologií, což je dobré. Ještě zkusím kousek. Nintendo, jo, jasně, samozřejmě, chápu, ještě to tam není. Byte Fight se přestal prodávat. 43 000 mi to vydělalo, to není špatné, ale není to vyloženě dobré. Tak, ještě technologie, OK, jdeme, vyděláme to. Tak, vydáme to, super. Tak, nové téma, nová kombinace, nový rekord, super, to je dobré, spoustu zkušeností jsme dostali. Vydat hru, tak jsem zvědav. Nejzajímavější část, tady tahleta, jak se tomu říká, loterie, tak to není dobré, to nevypadá dobře. 5. Wow, ale hele, tam těch desítek bylo, pojď, aspoň, dobré, 7, to není špatné. Tam ty desítky tam lítají, já je tam vidím. 6. No. Pojď. 6. Tak nebylo to špatné, ale nebo že by to bylo vyloženě dobré, to se taky říct nedá. Já si tady udělám zprávu o té hře, což mi vlastně, proč to dávám, jo, proč dělám tu zprávu. Za a tím získám vlastně větší představu o tom, jak by ty hry měly fungovat. A zabez získám ty výzkumné body, abych si mohl něco vyzkoumat. Tak to je důležité, proto se dělají ty zprávy. Hele, zatím se Ville a Lopaty prodávají dobře, ale prodává se to líp než Super Hero Ultraman. Na to, že to bylo, myslím, horší. Nebo možná o trošičku lepší. Tak, nyní máte smlouvy o dílo, které... Smlouvy o dílo, co to znamená? Tvořit novou hru, historie her. Smlouva o dílo. To jsem absolutně nepochopil, ale to je jedno. Tak podíváme se na tu zprávu, co mi to řekne. Analýza, dobrá kombinace, umělá inteligence, důležitá. Fakt, jo. Nevím, no, ok, dobré. Jo, kontrakty, jasně, můžeme dělat kontrakty. To úplně nechci. Jako, ty kontrakty jsou dobré tím, že můžeme dělat něco, když nemáme zrovna co dělat, jo. Ale teďka myslím si, že ještě to nepotřebujeme. Já se teda podívám na nějak ten výzkum. A uděláme si ten vlastní herní engine. A potom si vyzkoumáme i nějaké to nové téma. Ačkoliv podle mě ty témata máme celkem momentálně dobré, jakože ono to víceméně dostajete ty témata náhodně, ale myslím si, že zatím jsme dostali celkem hezky ty témata. Tak, Ville a Lopaty se pořád prodávají celkem dobře. Už máme 172 tisíc. Myslím, že to je v dolarech teoreticky, takže celkem jako není to vůbec špatné, jak jsme začínali se třema v jednu dobu. Tak, můžeme nový herní engine, super. A výzkum dokončen, ano, děkuju, to jsem si teďka přečetl. Tak. Můžeme zkoumat znova a můžeme si jenom to téma, jo, tak si vyzkoumáme to téma. Hele, můžeme si vybrat jaké, OK. O, hudba, yes. Uděláme si Guitar Hero lidi, dáme si Guitar Hero. Pecka, yes. Tak, Ville a Lopaty si přestali prodávat, 18 000 kusů jsme prodali. Z 128 000, to bylo celkem dobré. Tak, vyzkoumáme to Guitar Hero. Super, nevím teda, jak bude fungovat hra. Hudební hra v tomhletom bodě, ale teďka si vytvoříme nový vlastní engine. Dáme to úplně všechno, co můžeme, protože toho moc není, bohužel. A bude to... OK, musíme si vymyslet jméno našeho engineu. Jo, je to velice důležité, jak se bude... Jo, prostě představte si takové ty nejlepší engine, prostě Unreal. Já teď to nevím. Source engine. Že jo, Frostbite, rozhodně, jak se tomu říká. No teďka si nemůžu vzpomenout samozřejmě z hlavy. Unity. Jo, Game Maker, tohle, to jsou super herní, názvy herního engineu, musíme vymyslet něco dobrého, lidi. Bude to, já nevím, něco takového inteligentního, něco jako třeba, hele, to engine, bude to Lokomotor, to bude můj engine, V1, tak,
Nevím proč, možná to není úplně nejlepší název, ale já jsem si řekl, že jo, protože engine jakože může být i lokomotiva, chápete, a motor, engine, ok, dobře. Tak jo, cože? Tvořím vlastně engine, já vím, tady potřebuji vědět, ne? Ok, tak, počkáme, až to dodělá. Tak, engine lokomotor 1, hotov, super. Tak, a tím pádem teďka můžeme použít ten náš nový engine, když si vytvoříme novou hru. Tak můžeme tady zvolit herní engine a já si zvolím Lokomotor 1 samozřejmě. A tím pádem můžeme vlastně tam se nám odemknou nějaké ty další věci, které můžeme přidávat. Tak, zvolíme si platformu. Jo, počkat, co to dáme? Zvolíme si teda téma. Bude to teda hudební simulátor, protože jinak to asi když nebude. A hele, už vyšlo to Nintendo, jo? A na to evidentně nemáme prachy na licenci každopádně, takže to máme smůlu. Já nevím, ono mi to nezjistilo, jestli ten simulátor je dobrý nápad na tohleto, jo. Ten podíl trhu tam je ještě furt dost velký. Ale já nevím, jestli to bude, jako je to počítač, jo lidi, je to počítač. Tak jo, zkusíme to na to, nevím, jestli to bude úplně nejlepší. A bude to Guitar Hero, nebude to Guitar Hero, bude to Drum Hero třeba. Nebude to Guitar Hero. Bude to, já uvažuju, něco podobného, co by bylo jako Hero. Bude to Drum, něco, čistě sakra. Superstar, třeba Superstar. To je úplně blbost, ale Drum Superstar to bude, to zní hrozně. Tak tam aspoň dáme velké S-ko, když už ne. Tak, dobré, tak, hele, máme tu dvojkovou grafiku, což samozřejmě použijeme dvojkovou grafiku a zajímavý vývoj. Tak, to bude sranda, tohle bude dobrá hra. To cítím v kostech. Tak, ukládání tam dáme. Já nemám prachy na prostý příběh, mám 21 tisíc, nemůžu si dovolit prostý příběh, bohužel, takže tak. Hodně engineů, hodně hratelnosti, příběh kašlem. Tak, jdeme na to. Ty brdě, já doufám, že to stihnu dodělat, než mi ty prachy dojdou. Protože momentálně nemáme nic, to byl možná dobrý nápad lidí, to nebude dobře. Přidej, kámo, rychle dělej, musíme tu hru vydat, než to. Hele, umělá inteligence je důležitá pro simulátor, jako já teda nevím proč, ale budíš, budeme tomu věřit, tak. Minule nám to řekli, takže budeme tomu věřit. Tak je další týden, zase půjde nájem, jestli se nepletu za chvilku, tak. Základní zvuky, já nemůžu si ještě vyzkoumat lepší zvuky, no, to je škoda. Grafika rozně dobrá, design světa dáme dolů, zvuk, jako já myslím, je to hudební simulátor, ten zvuk musí být dobrý, ne? Ona si to ta hra možná nebude myslet, ale já věřím tomu, že jo. Tak. No okej, okay, dobré. Tak, budíš, jdeme. Dělej, rychle, máme 3000, kámo, rychle. O, už jsme v minulosti, už jsme v minusu. Banka za chvilku nebude spokojená s náma. Musíme do vyřešit ty chyby, máme tam ještě 4 bugy. Dělej rychle, bugy, dobré, okej, okay, dokončit. Tak. Nemám prachy, jsme v minusu. Nová úroveň, tak teď jsme se vylevlili úplně dobře na té hře. Nový rekord, to bude dobré. Tutoriály, hele, můžeme mít monozvuk. Teď, když jsem dodělal herní zvuk, z hudební hru. Kurník, tak, okej, okay, dělej. Tak, co mi na to řekneš? Já vím, že jsem v červených čísel. A teďka se to spraví, lidi, nebojte. Tak, první hodnocení Drum Superstar jsou tady. 10, pojď 10. Pojď, a ty desítky tam letaly tak úplně šíleně. Pojď. 7, jos, dobré, pojď 10, dej mi tam tu desítku, já ji tam vidím. Hele, tak já si srandu ze mě. Pojď, aspoň 8, pojď, 6. No je to idiot, tolik těch desítek tam lítalo. Hele, tady ten Star Games mi evidentně má rád, ale tady ten mě nenávidí. Tyhle tě mě mají rádi, ale ti mě absolutně nenávidí, to je hrůza toto. Ok, tak, já si začnu, udělám si zprávu o hře, protože je to důležité. Tak, kolik se to prodává, to se prodává hezky. 8 tisíc za první týden, hezky, 16. v poradě, 16. nejlepší hra na trhu jsme momentálně, jo. Super, tak co mi řekneš? Úkoly, nadbytečná, to jsem věděl. Shoda platformu, dobrá, tak je to dobré, ale není to úplně nejlepší, kdybych to vydal na PCčko, tak by to možná bylo lepší. Nevadí, podíváme se, co můžeme vyzkoumat. Tutoriály ve hře, nové téma, monozvuk. Jo, jako to je super, toto je hodně peněz. Děláme, jo, já to potom budu potřebovat nový, vlastně ten nový engine, že asi vytvořit. Ale uděláme si rychle tohle. Potom ten monozvuk si vlastně po další hře vyzkoumáme, aby jsme mezi tím neutratili peníze.
Prodává se to zatím furt ještě, takže furt nám to ještě vydělá peníze, ale já musím rychle teďka vytvořit novou hru. Jo, moment, ale já bych potřeboval, to je úplně problém. Já vím, musím si udělat další engine, abych to mohl použít, já jsem to pochopil, hro. Tak, vytvoříme si novou hru. Já bych to nejradši udělal na to Nesko, jo. Jenomže ono tam stojí licence 80 tisíc. Já mám momentálně jenom 90 a tohle už se přestává prodávat. To je problém, jako. To mám podle mě nevyjde na tu hru. To možná zkrachujeme. Ale jako ono to má podíl trhu hodně dobrý. Ale tam, co na tom, ani RPGčko na to není dobré, to. Uděláme to pořádně, půjdeme na ten Govodor, dáme si, co tam můžeme mít, RPGčko je dobré, ne, strategie. Strategie je nejlepší, uděláme si strategii na Commodore. Tak, co si dáme? Si farmářskou strategii, to není dobrý nápad. Vrah, vlkodlaci, superhrdinu, dáme si superhrdinskou strategii, protože to je podle mě asi dobrý nápad. Tak, strategie. A zvon herní engine samozřejmě Locomotor 1. A hele, superhrdinská strategie. Tak to bude nějaké, to bude Ultraman Initiate. OK, dobré. Ultraman Initiative. Jako Avengers Initiative, chápete to? Nervozen idea a tak dále. Takže dále. Prostě dáme tomu grafiku V2 samozřejmě, proč ne? A jdeme. Jo, ono už teďka mi to stalo do 40 tisíc, to je prostě úplně hruza. Prostý příběh, ano, rozhodně. Tak, hratelnost hodně, engine hodně. Ty úkoly tak, jako je to strategie, ty úkoly tam musí být. Dáme trošičku, nebudeme to přehánět. Má to být v mínusu, ale no, tak nějak takhle. Takhle právě. Oka, to zní dobře. Tak, dělej. Dneška by se na hlavě, mám už jenom 20 tisíc, máme 30 tisíc. Já myslím, že teďka to dáme, teďka se nedostáváme do minulosových čísel, protože to byla celkem dobrá, ta naše verze Guitar Hero. Ale chce to lepší hru. Tak. Umělá inteligence. To ubereme hodně. Umělá inteligence musí být dobré, to strategie. Dialogy trošičku. Ale jako, já myslím, že ta umělá inteligence je možná důležitější u strategie, než design úrovní. Já to dám na stejno. Protože já si myslím, že ta umělá inteligence je důležitá. Já možná bych neměl takhle experimentovat. Dáme to úplně na max, co? Obě dvě, to už je jedno. Jestli to bude mít takhle a takhle, to je úplně jedno, dáme to na max. A dialogy chceme jenom trošičku. Tak. OK. Ukončení prodeje, tak se podíváme s vámi na to, co mi to řekneš. Skončil 24 tisíc kusů. Ta lepší, předtím jsme měli 18 a 171 tisíc. To není špatné, ale už nám docházejí zase prachy. Je to těžké být herní ten vývojář, lidi, řeknu vám. Tak, samozřejmě musíme zaplatit zvuky a tohle všechno. Design světa hodně velký, s tím souhlasím. Grafika v mínusu, jako je to strategie, jo, to je pravda, ale no to takhle třeba. OK, to se mi líbí. Nejsem s tím úplně spokojený, ale líbí se mi to, ale zatínám tam ty technologie a to, nemáme tam hodně těch koleček, jako musím říct. Jo, a teďka, to je málo, teď to bude špatné. To nebude dobrá hra. Já ještě zkusím 2 týdny počkat, jestli tam něco neskočí, nějaké kolečko navíc, protože toho to není moc. Do konce měsíce počkáme. No, akorát mi tam hodil bug, to je genius, dobré, já to vydám. Rostoucí rozmanitost herních konzolí vytváří, samozřejmě budou nové konzole, chápu. OK, jdeme na to, tak, to je špatné, to není dobré hrát lidi, nová kombinace jako super, jo, ale tohle to je absolutně ničem. Novou úroveň 2D grafiky, to je cool. Cílovka, můžeme se zaměřovat na cílovky, což je asi celkem fajn, jo, ale tak pojď, recenze. Ultraman Initiative, to nebude dobré. Já už vám to teďka říkám, to nebude 7 ani. A tady tím je mají rádi ještě ke všemu, jo, dali mi 6, tak to je umělá inteligence jim posloužila velmi dobře. Jak tam ty jedničky skáčou, to si děláš srandu, ne, ze mě. To mi to nějak nejde, lidi. Já normálně tady jsem celkem dobrý. 7, no tak aspoň to máme 6, no. Tak jako není to špatné, ale že by to bylo nějaká vyloženě zázrak. Tak OK. Udělej mi zprávu. Protože musíme. Tak. Uděláme si ještě jednu hru, ono tohleto video bude asi dlouhé. Já jsem nečekal, že to bude tak dlouhé, ale já chci ještě jednu hru udělat. Hele, já jsem neviděl, kolik to bylo v tom první týdnu, ale asi bych řekl něco kolem 8 tisíc. To není špatné.
To není špatné, tak výzkum máme, teda zprávu vlastně máme, superhrdinové, dobrá, strašná kombinace. Strategie se superhrdinama je strašná kombinace, fakt. Příběh je úkoly nadbytečná, to jsem věděl, ale... No okej, okay, no, když to říkáš, hro, a ti to budu věřit, ale nevěřím ti to, teda je nic daleka. Tak, co si můžeme... Můžeme si vytvořit tu cílovku. Já tu cílovku nemám rád. Jako potom to budeme muset vyzkoumat jednoho dne, jo, ale mě se nechce. Vyzkoumáme si ten nový zvuk, ať si potom monozvuk, ať si ho potom můžeme dát do nějaké té hry, dát do toho engineu dalšího, jak budeme dělat. Ale teďka budeme potřebovat prachy. Teďka potřebujeme nějakou hru. Máme 74, jako prodává se to celkem hezky. Na to, že to je super hrdinová, to je strašná kombinace, to jsou blbosti toto. Dobré, vytvoříme novou hru. Tak podíváme se na téma, jo, co můžeme vytvořit, superhrdinové a to je evidentně špatná kombinace, já myslím, že tady z toho asi nic není vyloženě dobrá kombinace, jo, jakože ke strategii, ale počkejte, podíváme se, lokomotor 1, zvolíme si platformu, tak, půjdeme furt asi na ten komod, jako mohl bych toto, ale já na to nemám prachy na tu licenci, ta licence je prostě drahá na to Tesco, takže to Tesco, na to Tesco, ok, dobré, tak já bych dělal něco, jako ta strategie je na tom fakt dobrá, jo. Nebo simulátor, nebo RPGčko. Uděláme RPGčko. Uděláme vlkodlačí RPGčko. Vlkodlačí? Nebo superhrdinské. Ty superhrdiny se jim nelíbí. To je jako toho asasin... To byla spíš akce, podle mě dobrá. Jak se ti... OK, lokomotor. Ale jak se na to s akcema? Ty akce nejsou tak dobré. Ale jsou stejně dobré jako RPGčko. Uděláme RP... Tak, OK. Uděláme akčního vraha. To je blbo... Já nevím, to se... To se nebude líbit, ale já vím, že to je dobrý nápad. Takže, to bude jak nějaký vrah, což se tím vrahem myslí asasín, jo? Jakože, jen tak mimochodem. Aby jsme byli jako jasní. Takže... Nebo já nevím, dáme to vlkodlaky... Vlkodlačí akci, vlkodlačí RPGčko, vlkodlačí RPGčko. Vlkodlačí RPGčko, už jsem se rozhodl. To je dobrý plán. To je dobrý plán. Tak, vlkodlačí RPGčko a bude se to jmenovat Lupus. Proč ne? Protože jako chápete? To je jedno. Dobře, tak, 2D grafika samozřejmě a jdeme a prosím tě, ale teď tam ty kolečka potřebuju fakt hodně, jo. Fakt hodně. Dáme si tam ukládání, prostý příběh samozřejmě. Příběh hodně důležitý u RPGčka, s tím souhlasím. Engine v minusu, fakt jako, fakt jo, hro. Já ti to budu věřit, ale nevěřím ti to teda ani zdaleka. OK, jdeme na to. Tak, hele, bude Master V, nebo Sega. Sega se bude dostane na trh. Tam je úplně někde. Segu nechci. Tak, ukončení prodeje. Tak, co mi řekneš? Ultraman Initiative 18 000, 122 8 000. Jako na to, jak to bude propadák, tak to nebylo až tak hrozné. Tak, teďka. Design úrovni 100% víme, že to je plus 2, jo? To víme. Umělá inteligence nízká v RPGčku. A dialogy, jako dialogy budou hodně, jo. Zase, já si představuju RPGčko jako takové ty moderní open world RPGčka, ale ono si to představuje RPGčko jako Legend of Zelda, jo, třeba to asi ne zrovna, ale jako, já nevím, takové ty klasické RPGčka, Pokémony si to představuje, ty původní Pokémony, jo. Takže asi to jako má pravdu, ale já vám teda nevím. Takhle, jo. Ono je pravda, že když to člověk dává na ten, přirovnává k těm novodobým hrám, tak to nefunguje. Už máme jen 8 tisíc, to není dobré. Ale to dáme a ještě budeme muset 5 tisíc za zvaklní zvuky dát, což je super. Tak, grafika, design světa jako 100% musí být absolutně na max u RPGčka. To, jako, to dává logiku, jo. Zvuky musí být níž, no dobré. Takhle třeba. Tak, už máme jenom 3 tisíce, teďka nám končí měsíc ještě ke všemu, takže budeme zase v minusových číslech. Pum, a je to tam zase. Ale už tu hru máme celkem dobu. A hle, teďka tam ty koleček jsou. Teďka máme, myslím, že rekord na obou frontách, takže to je dobré. Sprav tu chybu. A ještě mi tam ta jedna technologie skočila. Super. Super, máme dva rekordy, předpokládám. Ano, máme dva rekordy. Nová kombinace, nějaký bonus XPček. Super. Můžeme vydat hru. Tak, to bude dobrá hra, já tomu věřím. Pojď tu desítku. Já ji tam vidím, nebo aspoň 9. No, už jsem tam viděl ty... No, pojď, dobré, osmička je dobré, ale to je hodně dobré. Začíná to dobře, osmička, super, yes. Pojď. Považte tam tu šestku dát, já bych tě zabil normálně. Pojď, já jsem tady ty desítky viděl. 8, dobré, skoro osmičková hra, 7,75, jestli se nepletu. To je hodně dobré, to se bude prodávat lidi.
to bude pecka, to bude hit, koukejte na to, jak to tam bletí. První týr, jenom 7 500, fakt? Tak to jsem teda čekal víc, to, čekal jsem od tebe víc, lupusy. Ale zklamal jsem je. Tak, co mi řekne, OK, dobré, kašlu na tebe. Hele, ale furt se to drží, jo, předtím to hnedka spadlo, teďka se to furt drží na těch stejných těch. Novinky. Lupus, překvapením roku. O, husté. 3TG Studio mezi herními vývojáři docela nový, ale nemůžeme se dočkat. S čím přijdu příště? Yes. Lupus je hit, lidi. Už to teda kleslo. On mi to řekl, že to je hit a teď se to zase stoupá, protože o tom vyšel ta blbost. Tak, co mi řeknete? Umělá inteligence zřejmě nadbytečná. Pro RPGčko jsi s tím úplně 100% jistá, hro? No budíš, budu ti to věřit, ale já teda ti tomu nevěřím ani trochu. Tak. Já si ještě vyskoumám rychle nějaké to nové téma, protože můžem. A na to se podíváme potom už ale v příštím videu. Já jsem doufal, že se dostaneme aspoň do druhé fáze, ale evidentně to trvá podstatně díl a já nejsem schopný přestat kecat u toho, takže tak, smula. Ale každopádně, OK, dáme si... Co si dáme? Ve fantazii? Katastrofy, vampíry, nevím, katastrofy, to bylo nějaký letecký simulator si dáme, na to ještě moc brzo. Upíry. Jak kdybychom mohli kombinovat témata, ale to myslím nejde bohužel. Dáme si fantasy. Fantasy, začneme výzkum. A ode mě to bude teda pro dnešní video všechno, jasně hro, nezájem. A uvidíme se teda v příštím videu, kde budeme vlastně pokračovat v tady naší skvělé to herní vývojářské studiu 3TG Studio. Tak jo, ode mě to bude pro dnešek všechno, doufám, že se vám to líbilo. A jménem 3TG, zdarec.